Zdravím všechny, mé jméno je Bozy a já vás vítám u mého dalšího videa a tentokrát se tu se Spájem. Čus. A what? What the fuck? Wow. Čau Bozy, co tu děláš? Já bych se nechali mi kokoši. Čau, a vítáme vás u minihry s názvem Get Down. Wow. OK, tak už jsme ve hře a jinak tady, kdybych to měl vysvětlit, tak v této minihře jde o to, že vlastně takhle skáčete dolů a sbíráte tyhle ty lampy, tamhle ty lampy a za ty dostáváte coiny. A až se dostanete úplně dolů, tak se vyhráli. Každopádně je to složitější, než jako na vysvětlení, jinak tady je... Ne, já padám! Jo, by the way, třeba... jenom abych se tady, ještě se tady má, může se tady schazovat, no, vysvětli, jo, no, mladí do lidí. No, no, no. Oh, tak to je dobrý, prostě sbírejte, já, prostě sbírejte ty coiny. Já osobně to hraju poprvé. Já spadnu! Hele, prostě sbírejte ty coiny, jo. Jo, to je nejdůležitější. Dáme si kutě challenge, to bude dřív dole, jo. A jsou nějaký body, když budeš první dole? Jo, jo, dostaneš hodně, třeba nad stovku coinů. Tady je nějaký lucky block dokonce. A bacha, tam kam spáč, to je lucky block, bacha. Ne, unlucky! No, unlucky nebo lucky, bacha na to. Hej, kam, jak mám zbírat ty coiny, kde jsou ty coiny? To jsou ty lampy. To jsou ty lampy. Jsou ty lampy. To, a já jsem se zabil, no, jako. Jo, tady jsou ty lampy, už je mám. Spaj! Wow. Já jsi schodil. Žiju, dobrý. Já se ještě nikam nemůžu dostat, kámo, já jsem furt nahoře. A já tě mám. Čau kučo, čau kučo. Ne. Hej. Já byl skoro až dole. Ne. Kučo, kdyby mě kuče neschodil, tak bych neměl tak málo hápe. Já mám půl srdíčka, kučo. Hej, to je hustá minihra, tyjo. Jo. Jak na to na to musím skočit, já na to klikám jako... Skočím. Jste na to klikám. Jo, by the way, když to někdo dokončí, tak se automaticky zmíní mapa hoší. Na jinou a jsou tady tři mapy. Jinak hoší, hoší. Au! Ježíš, on tady dokončí. Jinak je tu ještě diamond block a ten vám dá taky hodně, jo. To mám dát třeba 200 nebo 100, no. Já jsem v mínusu. Já taky. Kamo. Co? To není, ne, to není. To není mínus. Když dáš tab, tak tam jsou coiny. V tabu jsou coiny. Já to jsou metry, když si. No, pořád já mám 73 coinů jako, že jako. To na to nemění nic na tom, že jsem pořád asi nejhorší, no, nevadí. Proč ne? Wow. A tak jako někdo nejhorší být musí. Jo, kučo. Ne, mě stočil, že kučo. Já jsem tě stočil. Wow. Uři, a? Jak skočil dolů. Ty mě nemáte rádi. Počkej, to vezmu tu, dej. To nemáme, no. Kolik máte bodů? Hej, co se jmen má 80 bodů, co se jmen sbírej ty body. Hej, to je hodně nebo málo? Hodně Laky, málo. Já mám srdíčko navíc. Počkej, já to sbírám. Máš nejmíň. Pak nejmíň, to si děláš srandu. To mám víc já, lo. Teď máš už 76, no když se zabíjíš, tak on ti to ubírá. Dej tap, aha, dej se, tap. Co se jmené? Hej, dejte vypadni, tap, dejte tap a zjistíte to, kolik máte těch coinů. Okay. Kamo, takže počkej, takže... Oh! Laky, nice. Kámo, počkej, tak není se můžu, jo, tam je nějaký ten. Wow. Oh, ne, já jsem se spadnul, kámo, já jsem poslední. To vůbec nejde. Kámo, já nenašel ještě ani jeden coin, to vůbec se pokudu. Já už vidím, ale nechci. Ježiš, já jsem spadnul, já jsem... Oh. Lucky, mám nějaký lucky, dostal jsem něco. Nic jsem nedostal. Za to coiny nedostáváš, za to dostáváš třeba, já nevím. A počkej, ty to jsou ty... jako lucky bloky. No. A ty coiny jsou ty lampy, jo? Jo, to říká. Jsou ty lampy, no. Moc, že jsi jich moc nesebral. Můžu mít jednu sakra. Já nevím, mám taky ty, jo, mám zvíme oba dva stejný. Máš nejmíň bodů, ty všichni mají a nad 500 a ty máš 73. Pš, já nemám nad... Ne! Wow. Já to dokončil, hraju poprvý, no. Ticho, já to hraju poprvý. Já taky. Jo, teď jo. Já jsem profesionál. Jakoby. Oh, shit. Proto jsme to vybrali, že jo. No, kolik máš kučo ty? Žuma jak hodně. Asi 200 nějak. Kámo, teď vás porazím všechny, ale nekecám. To je za mapu. Nevím, co to je za poslední mapa, no. Kurva, já to, ježišmarja, kučo. Tady bude čím dál tím méně a méně coinů, což je potom blbý, no. Aha, to jste se mi neřekli. No, nevím. To jsem zapomněl. To ani nevím, tyjo, já, tyjo. Jo, kámo, jak se mění ta mapa, tak třeba na začátku první mapu máš fakt jakože hodně coinů okolo sebe. Hmm. A tady už jich je méně a méně prostě, to no. Trip, no. To. Což je docela, jako potom... Diamond. Proto to poslední kolo lidi hodně rychle dokončí vždycky, no. Ne, já nemám nic, já nemám ježišmarja. Já nemůžu nacházet ty coiny, já je moc nevidím, jako. Ježiš, skáču jak kamzík, ty vole, zvedej prostě. Já chci mít. Tak. Já tak jako sbírám lucky bloky. Já taky jenom ne. Lucky bloky mám. Jestli mi někdo vyžere no. Tam diamond block. Počkej, mám tady, mám, počkej, já nesmím se zabít. Wow, počkej, já se tak. Mám ho! Ne, proč mě to zabilo? Já mám 67, já si zmenšuju, víc než se zvětšoval. Nemá cenu. Ne, hej. On mi vyžral tutu. Já nedokáže skákat, to je hrozný, to je prostě. Už je ten diamond block. Kolik já mám? Cože? Aha. Výborně, Janěr mě schodil, top. Tyjo, kuče je lepší než já. Topinka. Oh. Má víc bodů. On mi vyžere ten diamond block přímo před očima, kámo, to úplně miluju. Já taky.
Myslím, že jsem to byl já. Nedělám si srandu. Já byl už jsem poslední. To jsi nebyl ty. Unlucky, sakra. Ale už vím, jak se to hraje, takže už vím, jako, jak já vás příští hru porazím. Tak já se tady točím jak chuj. Já jsem skoro na konci, já mám jednu hápku, co mám asi dělat, tyhle. Koš dolů a zabij se, prosím, no, udělám radost. No a já jsem fakt skočil. Kučo? Je to trošku uklouzlo, víš? No. Hej. Jo, tamhle je, hajzu. Ne. No, co spadl. Hej, tohle mi nejde, tohle. Já mám vždycky... Já taky ne. Mám tak 500 bodů. Zvláště na té mapce se těžko hledají ty coiny. Si vím, že tu má někdo dvakrát na 1000, že jo? Někdo. Já mám 64, no. Tak a co si tady jako teďka, stáváš? Otevři tu bednu pravým a nakup si podle aha. Svým, podle Gustalo. To já nemám moc coinů. No kámo, já jenom dřevěnej meč, to si děláš se... To je smutný. To je ale fakt smutný. No, tak já vás porazím. Mě nezbylo nažrádlo, no, takže docela dobrý. Já si koupím meč. Kučo, koukej na mě, jak mi podám, já jsem chudá. Já nic nemám. Já taky. Počí, to dělám. Wow. Takovej žebrák. Já z další hru porazím, ticho. Bez tady to přežiju díl než vy, protože na mě jenom točit nebude. Já pokaždý, když jsem měl jakýkoliv věc, tak jsem vždycky chcípnul jako první, nepochopím. Víte, co mám za meč? Já mám dřevěnej, ale mám na něm Sharpness 2 a Breaking 2. Takže, jak jsi to enchantoval? Jo, tady máš enchant, aha. Ale první si musíš koupit levely, no, tam. Bo si spadnu dolů. To jsem úplně viděl, jak padáš přede mnou. Ok, tak teď je PVPčko, no za 30 sekund. On je tady někdo Fuldia, kámo. A enchantované ještě. A kámo, Fuldia, já jsem kužiny, ještě ne full k tomu. Čumbo se tady Fuldia enchantovaný. A jo. Hej, nedáme tým. Tamhle další jo, Fuldia. To je zakázaný. To nikdo nezjistí. Hej, budeme se vyhýbat, jo. OK. By nám to nedal ban. Okay. To je ono, tým je čekal. Tyjo, tak jdem na to. No. Easy. Jo, já si půjdem, že hned tak se spavnu, tak jsem mrtvý, koukejte jo. Easy peasy kožený. Ne, kámo, tady jenom není, tady jenom není, já se skrčím. Ježiš, tady u mě ten Fuldia. Fuj. Ne, tam u mě je Fuldia, tak já jdu pryč. Nebojuji. Tak to má fakt velkou šanci, no, když je Fuldia proti mě. Aspoň já přežiju jako nejdýl, vstaňte si, že přežiju nejdýl. Hej, spadnou z tebe věci, když umřeš. No, spadnou. Oh, tak pojď, já tady... No já jsem mrtvej. Kámo, já tady utíkám před někým. Já jdu sledovat Bozyho. Ne, jo, lolek se, lol! Kuče, koukni se na mě, vidíš to? Kuka, lol, jak je schovaný. Jak je schovaný, lol. Teď když se na mě kouká, to všichni. Jo. Tak počkej, já budu do boje, počkej. Až na mě, já jsem taky ještě schovaný. Dáme pak ještě jednu hru, ne? Jo. Kámo, tam fajtě. Pomoc! Schovej se! LOL! Já ho zabiju, počkej. Zezadu, zada! Zada! No to asi nezadu. A jsem mrtvý. Snaha byla. A ubyl jsem mu něco. LOL. No jo, že mi záda. Jste žitně mrtvý? Ještě ne, já ještě nejsem. Oh. Já se jdu kouknout. LOL, jak tady běhá. Ty máš aspoň železný brnění a měl kožení a ještě ne k tomu. No jo, ale teď nechci být, jakmile proti mě bude ten diamanták, tak to jsem hajzl. To nagivoval. To je úplně jasný, že jo? Ten nikdo není vůbec, jo, kolik ještě má. Ale docela pěkná mapa taková, prostě zajímavá. Hej, ty krávy tady, kučo. Ty draci, ne? Ty máš nějaký draky. Jo, ty jsou draci. Kamu, tady má nějaký fůl, jo? Chybí poníci, ty vole. Kamu, jeden je tady, jo, počkej, to jsi asi ty. Ne, nějaký kontrola, nebo počkej, jak se jmenuje. Kontra. Aha, tak ten je jeden na střeše, takže toho se nenajde. Si tam giveuje jídlo, ne? To jo. Potřebuju chleba, víš co? Kamu, hej, tady hází věci na zem. Taková past. Hej, koukajte. Ale já ještě furt nikoho nenašel, to to buď rád. No, to buď rád. No, to asi ono, protože... To je docela velká mapa. Je nějaká loď tady, lol. Hej, víte, co se mi líbí? Mně se líbí ta voda, jak je zmrzlá úplně. Takový, a tam nejde jí. Nejde na tu loď, nejde, no. No. A no jo, to je nic. Vypadá jak oceán, ne? Úplně ty... No, tady... Je zmrzlej. Ale nějaký věci, hoši, to beru dám. Wow. Beru dom. Pá, kde seš ty? No, jsi už jenom. Já absolutně netuším. Už jste čtyři. A máš taky něco enchantovaného, jako to fuuu. Dobrý, mám Iron Sword, tady ležel na zemi, dobrý. Ty hlavy tady. A já ti budu říkat, jestli tě někdo pro nás sleduje nebo ne. No, to by bylo super, nebo, jako, protože... Jsi mrtvej, no. No, má nějaký nápis, co to tam je. Phoenix, ne. Builders, OK. Lol, tady je nějakej rybář. Ty zemi, kde seš ty, kůčo, teďko. Já spektátu. Kam, ale to postavit, to musou dát hodně velkou práci, a to je hodně... Je to pěkný.
Spy bacha na střeše. Za jo, jo, vidím, dík. To by si mohl dát, ne? To bych mohl, no. A on chce tým, ne? Taky no. Já tam k němu neskočím, já se za prvý uberu, za druhý nemám jídlo a za třetí on by mě schodil. Kámo, je tam zprava k vám DTčko. Hej, tak už jí odkuď. Jo, full, já. Tak míruje. Hej, Spy za tebou, jakoby dole. Jo, já vím, já jsem si ho možná... Jo, už vidím ho nejk. No, tam je. Zleva, skoč. Rip. ale radši bych aspoň jeden kill bych si. Kámo, abych se jich pustil, až se oni do sebe dva pustí, abys měl výhodu, abys třeba jakoby víš co. Právě no, hele, tamhle, já ho sundám, já ho prostě. Ono to by neví, je to full kde deal jsi, a one shot. Jo tady, jo schodil dolů. No nejde, tam je zeď. Aha, tak nic. Ne. Jo to dáš, máš potion healing. A mám jídlo no, hlavně. A počkej, já ti řeknu, kde ten dia. A tady ten full dia, jde si pro tebe. Já vím, už já vím. Už tam jde. Kde je? Jo nevidím toho full dia. Jo tady. Jo vidím jeho nick, je tam. Ne. On je blízko, mega blízko. Jak utíká. Spooky scary skeletons. Hej, jde k tobě. Jo, má luk, tak to ne, kam on je úplně celý enchantovaný. A má luk, takže tě stavíme. Ježišmarja, je, za ne! Love, to je další. Love. Utíkej, my jsme už jenom, my jsme dobrý. Dobrý. Ty dal na, low. Tak bacha, když on tady ty dva. To vyhraje ten celukem, podle mě, nebo ne? Já bych to lívnul. Podle mě týmovali, oni se jmenujou podobně, oni týmujou. To lívnul. Ale nějaký coin jsem dostal za to i tak, dobrý. Já ne, já mám 0 coins, what the fuck, já jsem tak dobrý, proč mám 0 coins? Prej plus PvP skill. Jako, já nemám žádný coiny. A jak to, že jsou fuldy, já to musel mít třeba 1000 coin. Měli no, 1093 měli den snad. Ty vole. Tak já nevím, oni měli štěstí na ty diamond bloky no. Spectatorization vodeme. Dal jsem lobíčko. Já už nespectatu. Wow. Jo jo. Pojďte, abych šel. 125? 125 no. 125, okay, pojďte taky do lobby. Jo, parkour! Co se jmenuje, sleduj parkour tady, okej. Okay. A parkour ne. Pojďte. Matrix a legenda hrozný hoty. Hele, hlasujte pro ten nedr. To neznáš. Tam se dobře hledají ty coiny. Si napiš na YouTube potom Matrix legenda hrozný hoty. Amba. Cože? No. Ne. Jej. Hele, hlasujte pro Nether, protože tam se dobře hledají ty coiny. OK. Tam jsou líp smítěny. Dát své duo. Jo, tak jsem to. Je celkem jedno, jaký mapy se půjdu. No, asi vlastně tak. OK. Ahoj, kučo pacek, to je ustále čtyřský, vidíš to. Tak je creepy docela, jako. Spooky scary. Víš to co nejblíž, víš to pek němu. A to je fakt strašidelný, ty vole. To je fakt strašidelný. Třeba ten parkour asi doskáču, pojď. Už to začalo, už to začíná! Apokalypsa! Teď doufám, že budu mít víc, jako. Já musím mluvit potichu. To je striček pompo. Pojď ty coiny, jak to, že vidím. Ok, máme tady další lucky hru. Jo, mám lucky. A ten na to vyhraju. Já samozřejmě. Ne, kučo! Ne! Chudák kuča. My jsme chtěli oba dva skočit na stejný coin a já ho schodil, víš co, akorát. Jo, no coiny, 90 coin. Natočím na tebe nějaký hejtovací video. Za tohle. Tohle nelze tolerovat. Promiň, já fakt nechci, já nevěděl, že tam akorát skočíš. Nebudu tolerovat. To bylo docela náhoda tohle. To bylo hnusný. Jen mu dej, jen mu dej. Ale kámo, já z jednoho toho bloku dostal 105 coinů, to je docela jako... 105? To byl můj blok. Já jsem vzal diamond blok. Ne, to nebylo tady z toho jinýho, normálně 105 mi teď z něj padlo, jak z diamond bloku. Reakce. Hej, hejtovat navzájem, aby jsme měli zájem. Dědo strčil! Já jsem to viděl, byl jsem to svět. Vidím to na reakci. Hej, tady nahoře nejsou vůbec coiny, jsem zjistil, že jsou jenom dole. Oh. Jo, aha. Hej, já mám 450, jo. WTF? Je, on už to dokončil. Aha, já mám 0 coinů. Já mám 307! WTF? Já jsem nejhorší. LOL, kuče 79. Já mám z vás nejvíc, kámo. Tak já jsem hrál po druhý v životě. Jo, vítej v mý kůži. Hej, to je hustý. Tady ta mapa, tady se dobře hledají ty coiny, vidíte? To se uvidí úplně jo. Všude. To je právě hodně dobrá mapa tady to, no. A tak jako, já všude, já všechny mapy umím, že jo. Kámo, tak mi dojde pro ten coin. What the fuck? Pěkně já. Oh, easy. Pěkně. Easy. Oh shit. Jo, 91 coin. Kuče má coin, má radost. Jo no. Kam teďka skočí, jde to tady. Tak, tam je coin, už na ně mrká. To je fakt dobrá mapa tohle no. Mrká. Tak pojď se, já se rozložila tady s coinem. Nejvíc těch coinů je dole stejně, ale tam
taky chcípnu, než tam dojdu. Já se nesmím zabít, já se zabiju, já jsem ko... Hej, tady přede mnou nějaký coin. A se trefím přímo do ty... To si děláš. Tady je hodně coinu, no, ale já furt umírám. Já taky. Pozej, pozej. Já to tady dávám, kámo. Čus, pozej. Kuč tě teda, co se mene? Já bych ty mi nejde zakázal. Co se mene? Já jsem ti nestrčil jako. Co se mene? Co děláš, to rozlížel? Kam jdu na druhou stranu, kašlu na tebe. Já slyším, jako když umřeš, tak ti ubývají coiny, říkáš, jako. Jo. No to je pěkně hovno, teda. Low diamond. Oh, regeneration, nice. To jim přidá 112, jo, to je dobrý. Jo. Další diamant. Ne! Hmm. On to akrát dokončil. 90, kolik máte vy? Nemám zase tak. Já mám 159. Jo, mám víc. Teda 459, 454. To už je zase málo. Tak tu mapu taj, nemám rád. Tak tu mapu taky nemám rád. Ne, bozi, to je můj coin. Jo! To je sebral. Zase jsem ti ho vyžral, kámo, to jsem jako půjčovi. Myslíš, že 44 coinů jenom, 44 Já za to nemůžu, ale tak to je úplně schoda náhod, že se sejdem na tom samém, kde to. Jo, jasně. No jo, jo, protože jsem nevěděl, že tam půjdeš. Ale vyžral jsem ti ho. Au, půl srdíčka. Tady to blbě, vidím vždycky ty coiny tady na to nadělat. Fuj, tady letí nějaký mrak hnusnej. Unlucky. Unlucky. Tam je unlucky. Hnusnej mraku. A vidíte, tady těch coinů je fakt málo, já vidím jenom tam diamant, kámo. Podle mě jich stejně, akorát jsou hůř vidět, ne? Ne, ne, tady fakt je málo. No to je to poslední mapa, ne snad? No právě, no. Víš, kučo? First feeling to hraju a už to umím. Xixalo? Mám diamant další. 102 nice. Coinů. Pohoda. Tam do... Oh, já jsem se mal natrefil do coin. Oh, ježiš, hoši, já jsem byl skoro dole. Já už budu dole, Počkej, hoši, ne. počkejte. A jo, ty jo. 46 bloků, to má co znamená. A 28. Ty vole! Chudá kuča. Já byl ludy a blokuje. Já to za chvíli skočím, tady má 7, 4, to si děláš 0, no. Já mám 600, hoši. Já 533, hoši. Já 627. Já mám zase nejmín, Lol. 627, no. Kde to stojí? 140 to kupuju. Meč. Meč kupuju tohle ten. A kupuju ještě, OK, tohle. Boty. Já mám furt dia. Tohle. Taky. Cože? Čumpe. Wow. Akorát nemáš helmu. Mám. Teď jo, nice. Jestli, počkej, já potřebuji, jo, tady si, jo, tohle. Tam. To je noob. Koukej na mě, koukej, vypadám. A co jako? No a co ty si tedy já cheatnul, ty hajzle. Game mode 1. Jinak víte, že si na ten meč můžete dát třeba víc enchantů? Vím, to já vím. To je super. Je tahle minihra, mě fakt baví, to je dobrá. To je dobrá minihra, no. To je samý smite a breaking, já chci nějakou, jo, sharpness, dobrý. Protection. Jste enchant, počkej, jste prostě, tady je prostě ten jeden full dia, který je úplně enchant, to bude v hajzlu zase. Já jsem celý železný enchant. To je slabý. Já si vás najdu. No, Kalvin na meč spadl smite, tak to vyhraju tím pádem. Oh shit, teď jdu do vás, chápete? No já jdu taky do tebe, přímo do tebe, zasunu. Wow. Neříkal jsi náhodou, že se budeme vychýbat. Teď se nezdá, minulou hru, no. Okej, okay, tak jo, tak teď já hned na tebe zautočím, až tě uvidím. Kalo, tady já viděl předtím kuč, myslím. A je do koženej. Já jsem neviděl nikoho, ani nechci radši. Víš co, já jsem vždycky říkal Kučovi, že má skin, ne? On má ksicht, on má hubu po Arašidovým masu. Jo, to si mám. Kamu, tady jenom lepu, že prosím mít jo, tak jo. Za gaming. Ale nesmíš hodit za mnou, jak nám to dá prejbán. Aha, tak jo. No, tak já umřu. Tak mi se ten žebrak spolu já vůbec nevím, co tady dělám. Bacha, co se zapadu. Oh shit. A nechoď ke mně. Já utíkám. Kamu, mám přeživší poslední, jo, tady. Tady schovám. Oni týmu, jo. Jo. Tak jen reportní. Už je report, že tak... Nebejk mě, kuču, ty debile, ty jsi fakt debile. Jsi fakt kokot. Jo. Mě proběhle. Já zdrhám, pomoc. Bo já to boty dva naraz, kámo, a pojď se mi pochopit, jak jsem to udělal. Kuču, ty jsi umřel? Ne. Hoši, já mám Iron Sword Sharp na 4 knopek 2. No, já jsem umřel, hoši. Já jsem tady skryt někde, ani nevím kde. Jsem takový amatér. Hej, bozi, já mám Sharp na 4 knopek 2. To si děláš prdla, že jdu fakt po mně. Ty máš Sharp na 4. Jo, ale to jsem zaskoval. Kučo záda? Vidíš mě, jo? Já jsem tady skryt. Mě to laguje ten Microsoft! Microsoft! Kučovi laguje Microsoft. Kdo všechno ještě žije?
Je tam nějaký dia, hej, a fuku, hej, to využiju. Oni týmujou, jak se dává report. Ne, on není a fuku, já umřu. Vy jste, what the fuck? Já se poseru, vole. What the fuck? Ovšem, kdo ještě žije, kdo ještě žije, nikdo. Ty jenom. A mám šápra 4 knockback 2. Jsi takovej noob. To vyhraješ. Ale tak jako nevím. Běž, prostě běž. Ale hele, toho frajera ptyka. Prostě běž, jo. Pojď sem. Ne. Dobrý. Prostě musíš utíkat. Už jsem jim dal report. Dobrý, mrtvej. Už jsi zapl Microsoft. A další frajer. No běž. No jo, neutíkej mi, no pojď sem, tak. Tady spy bojuje. O život a o mango. Hej, už mi utíká. Mango. Pojď sem. Hej, kde jste? Ne, on si sežral. Gepl, tak to je vajzl. To dáš? Jo, je mrtvej, no, dobrý. Kolik ještě? Ještě dva musíš zabít. To dáš? Vyhrál, že by to bylo poprvé, co bych to vyhrál. Hej, ale oni jsou ty dva jsou skoro. Spolu, jo, když tak mimochodem. Rox, vidím, Fox. No. Tak je report. Já už reportoval. Okay. Počkej, já teď ne, já se teď budu soustředit, tak potom. Jak to je? To tam, jo, tamhle jsou frajeři, ale jeden se z nich nebo to, to. No už, vidíš, že tak, ale ještě, že mám ten knockback, jo. Ty taky pojď, tak, ty taky. Jaký, že mají ty jména, počkej, a ne, jo. Ve jednoho z nich musím zabít. Jsi mrtvej, ale. Jsem mrtvej, mě by zajímalo, kolik hápek měli. Měli, počkej, ti to řeknu. Jeden má full a jeden má jenom 1, 2, 3, 4, 5, 6. Aha. Nevadí, no. Jo, nahlásil jsem je oba dva. Dobrý. Hi. Doufám, že to teda. A zablokuje Microsofty. Jo no. OK, já doufám, že se vám tohle video vylíbilo, pokud ano, určitě zanechte like. V popisku máte kanály všech, co byly ve videu. A tak jo, mějte se hezky a čus. Čus. Ahoj. Čau.